děkuji ze srdce, děkuji Johnu Pilgrimovi a jeho kolegům za inspirované hudební otevření dnešní vernisáže. A nyní, dámy a pánové, dovolte, aby se ujal slova kritik na slovo vzatý, odborník na současné malířství, osobní přítel mistra Teofila Eschlyho. Dámy a pánové, přednášku na téma Tajemný zdroj inspirace ve vrcholném díle Teofila Eschlyho prosloví Sir Benjamin Crosby. Jako ředitel této výstavní síně si považuji za čest uvítat vás mezi námi, Sir Benjamine. Vaše známé, inspirované... Děkuji vám, pane řediteli. Ano, inspirované... A věřím, že inspirované dílo mistra Teofila Eschlyho, které inspirovalo vás, Sir Benjamine, bude inspirovat i občany našeho města k širším, opravdu inspirovaným duchovním obzorům. Děkuji, ze srdce děkuji za pozornost. Inspirovanou, pane řediteli, inspirovanou. Prosím, prosím, Sir Benjamine. Dámy a pánové, má přednáška nese název Tajemný zdroj inspirace ve vrcholném díle Teofila Eschlyho. Začněme však nejprve umělcovým raným obdobím a inspiracemi zjevnými. Teofil Eschly je povoláním umělec, vlivem prostředí pak malíř skotu. Nesmíme si však představovat, že žije někde na ranči nebo na mlékařské farmě, obklopen rohy a kopyty, dojačkami a cejchovadly. Domov má v parkové čtvrti poseté vilami, které jen o vlásek unikly potupnému označení periférie. K jeho zahradě přiléhá z jedné strany malebná loučka, kam jistý podnikavý soused vyhání na pastvu pár malebných kravek. Za letních polední se krávy brodí až po kolena vysokou luční trávou ve stínu ořechů a slunce grošuje jejich uhlazenou, nahnědlou srst světelnými skvrnami. Až posud se tedy inspirace zdá zjevnou a Teofil Eschly maluje svůj první slavný obraz. Rozkošný portrét dvou poklidných dojnic na pozadí rozložitého ořechu, luční trávy a pronikajících slunečních paprsků. Královská akademie tento obraz ihned vystavuje na své nejbližší letní výstavě. Královská akademie, jak všichni dobře víme, vede své dítky ke spořádaným a metodickým návykům. Jakmile Eschly jednou namaluje úspěšný a přijatelný obraz skotu, malebně podřimujícího pod rozložitými ořechy, pokračuje neomylně v započaté cestě. Po jeho poledním míru, studii dvou hnědek pod rozložitým ořechem, přichází polední útočiště, studie rozložitého ořechu nad dvěma hnědkami. V náležitém pořadí pak následují obrazy, kde ovádi neštípají, stinný stánek stáda a mlčení v zemi mléka. Studie to rozložitých ořechů a podřimujících hnědek. A co vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně? Klid, prosím. Klid, prosím. Promiňte, Sir Benjamine. V náležitém pořadí pak tedy následují obrazy s typicky inspirovanými Eschlyovskými názvy, kde ovádi neštípají, stinný stánek stáda a mlčení v zemi mléka. O přesnosti Teofilovi inspirované tvorby na publikum svědčí i fakt, že jeho dva pokusy vymknout se z vlastní tradice jasně ztroskotaly. Hrdličky vyplašené kravujcem i vlci v římské kampani
se mu vrátili do ateliéru s cejchem ohavného kacířství a Ashley se musí znovu drápat na výsluní přízně obecenstva. Daří se mu to obrazem nesoucím název Stinné zákoutí, kde dojnice sní své sny. Povídám, a co vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně? Promiňte, sir Benjamine, hned zjednám pořádek, madam. Buďte tak laskava, i na vola dojde. Skvělé, stinné zákoutí, kde dojnice sní své sny, je však jen před obrazem vrcholného Ashleyho díla, totiž vola v obývacím pokoji na sklonku jeseně. No vidíte, madam, už je to tady. Vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně. Jak už sám název obrazu napovídá, předpovídá dílo moment zvratu v Ashleyho kariéře. Je to dílo inspirované zralým duchem umělce, mužnými tahy jeho štětce. Dílo, na které se můžeme dívat hodiny a stále znovu si klást otázku. Jak, kdy, z jakého popudu dostal mistr Theophile Ashley ten božský nápad namalovat vola, cítícího se jako doma v obývacím pokoji? Odkud se vzala ta tajemná inspirace, která přenesla Theophila, doprovázeného jeho typickými voly, z exteriéru do interiéru? Já vám to řeknu. Já vám tu vaši tajemnou inspiraci pěkně natrhnu. Madam, následujte mne, prosím, do mé pracovny. Dostanete silnou kávu, uklidníte se. Teď už se uklidňovat nemusím. Přesto, prosím, pojďme aspoň stranou. Sir Benjamin ještě neskončil. No právě, vždyť vykládá úplné nesmysly. Madam, nevím sice, kdo jste vy, ale vím dobře, jak váženým teoretikem umění je sir Benjamin. To je mi úplně jedno. Já jsem Pinsfordová. Adéla Pinsfordová. Tak se mi těší, madam. Mohu pokračovat, pane řediteli. Prosím, prosím, sir Benjamin. Díky. Položme si znovu základní otázku. Odkud se vzala ta tajemná inspirace, která přenesla Theophila Ashleyho, doprovázeného jeho typickými voly z pochopitelných exteriérů do vysoce inspirovaných interiérů? Tuto krásnou záhadu nikdo neodhalí. Vždyť povídám, že to žádná záhada není. Madam Pinksfordová, není čtené. Pojďte aspoň za dveře. Pane řediteli. Nic, jako by se nic nestalo, sir Benjamine. Nedejte se vyrušovat, prosím. Díky. Madam Pinksfordová. Ano? Dovolte, abych vás upozornil, že vaše chování je víc než trapné. Moje chování, že je trapné? Já se zalknu. Benjamina Grosbyho z trapnosti neobviníte, že ne? To ne. Ale když se poctivá Ashleyho sousedka snaží objasnit největší omyl v dějinách umění, tak ji vyvedete za dveře. Och, já jsem nevěděl, že jste sousedkou mistra Ashleyho. Bodeď. A teď poslouchejte. Jednoho krásného odpoledne na sklonku jeseně, právě když Ashley dokončoval studii lučního kvíti, jsem byla nucena vtrhnout k němu do ateliéru. Pane Ashley, na mé zahradě je vůl. Vůl? Jaký vůl? Jak to mám já vědět? Vůl obecný neboli zahradní, jak se říká v botanice. Je. To zahradní mi na něm právě vadí. Dala jsem si zahradu zrovna na zimu do pořádku. A takový vůl ji nijak neprospěje, když se tam promenuje. Kromě toho mi zrovna začínají kvést chryzantémy. Jak se vám dostal vůl na zahradu? Nejspíš vrátky. Zeď přece přelest nemohl a pochybuju, že ho tam někdo schodil z aeroplánu jako reklamu na hovězí bujon. V tomhle okamžiku mě nezajímá, jak se dostal dovnitř, ale jak ho dostat ven. To nechce jít? Kdyby k tomu projevil ochotu, nemusela jsem chodit za vámi. Jsem prakticky sama doma. Služka má dnes volno a kuchařka leží s neuralgickým záchvatem. Jestli jsem se ve škole nebo později v životě někdy učila, jak dostat velkého vola z malé zahrady, vykouřilo se mi to momentálně z hlavy.
Napadlo mě jenom, že jste můj nejbližší soused. Hmm. A malíř dobytka. Takže se asi víceméně vyznáte ve svých modelech a snad mi nějak pomůžete. Ale ano, třeba jsem se mýlila. Dojné krávy maluju, to ano, ale nemůžu tvrdit, že mám nějaké zkušenosti s honěním zatoulaných volů. Viděl jsem to samozřejmě v biografu, ale tam na to mají vždycky koně a spoustu jiných pomůcek. A stejně nevíme, kolik toho v těch filmech ošvindlují. Madame Bingsfordová, sir Benjamin. Nechte mě domluvit, pane řediteli. Popadla jsem Ashleyho a zavedla ho do své zahrady. Je to normálně velká zahrada, ale byla malá ve srovnání s volem. Obrovským strakatým dobytčetem s hnědočervenou hlavou a hřbetem, se špinavě bílými boky a zadkem, s hůňatýma ušima a s velkýma očima podlitýma krví. Rostomilým jalůvkám, které byl Ashley zvyklý malovat, se podobal asi tak jako náčelník kurdského kočovného kmene gejšám z japonské čajovny. Ashley se na něj nekonečně dlouho díval a pak duchaplně poznamenal. Žere chryzantému. Vy ale máte postřeh, nic vám neujde. Ve skutečnosti má právě těch chryzantém v hubě 6. Myslíte? Myslíte tedy, že bych měl něco udělat, vidíte? Ano. Dobrá. 3 Až se mi někdy zatoulají do zahrady nějaké slepice, pošlu si určitě pro vás, abyste mi je zaplašil. Kšcáte nádherně. Prosím. Kšcáte. Ale nezahnal byste zatím radši toho vola. Teď se právě pustil do mademoiselle Louise Bichotové. Když jste mě tak upřímně informovala, o jakou jde chryzantému, klidně vám prozradím, že ten vůl je yorkshireský. Nezbyl, než takhle zařvat, pane řediteli. Neříkejte, paní Bingsford. Konečně ten nemožný Ashley zvedl tyčku od popínavého hrachu a dost rozhodně jí mrštil po zvířeti. Zasáhl je do strakatého boku. Proces proměny mých nádherných chryzantém mademoiselle Louise Bichotové v mletý květinový salát na dlouhou chvíli ustal a vůl se tázavě a soustředěně zahleděl na vrhače tyčky. Ashley se osmělil a zaútočil další tyčkou. A víte, co se stalo potom, pane řediteli? To opravdu netuším, madame Bingsfordová. Vůl si uvědomil, že má okamžitě jít, to ano. Jenže místo k vrátkům rázně vykročil jen hlouběji do zahrady. Ashley se rozběhl, aby mu naznačil správný směr, ale zvíře se podařilo jenom popohnat do nemotorného klusu. Vůl sice stázavým pohledem, ale jinak bez váhání přeběhl proužek trávníku. Jemuž milosrdně říkáme kriketové hřiště a vrhl se otevřenými skleněnými dveřmi do obývacího pokoje. Stálo tam několik vás s chryzantémami a jiným podzimním rostlinstvem a dobytče se je jalo znovu spásat. To je k nevíře, madame Bingsfordová. Udělala jsem to jediné, co se dalo dělat. Řekla jsem, pane Ashley, poprosila jsem vás, abyste mi to hovado vyhnal ze zahrady. Ale neprosila jsem vás, abyste mi je zaháněl do bytu. Když už je tady někde musím mít, tak radši na zahradě, než v obývacím pokoji. No, honit dobytek není můj obor. Jestli si dobře vzpomínám, řekl jsem vám to hned na začátku. Máte pravdu. Hodíte se leda tak na malování hezkých obrázků, hezkých kraviček. Nemáte náhodou chuť naskicovat si toho vola, jak se cítí jako doma v mém obývacím pokoji? Kam to jdete? Pro náčiní. Pro jaké náčiní? Lasem mi tady mávat nebudete. Zrujinujete mi pokoj, jestli dojde k zápasu. Pane řediteli, dovedete si to představit? Ashley se za pár minut vrátil obtížen stojanem, stoličkou a malířskými potřebami. Ale to je úžasné, madame Bingsfordová. Říkáte vy.
Já jsem místo toho řekla. To si myslíte, že si tu klidně sednete? Budete si prospěvovat a malovat toho netvora, jak mi demoluje obývací pokoj? Sama jste mi to navrhla. To si zakazuju. Rozhodně si to zakazuju. Nechápu, jakým právem. Sotva můžete tvrdit, že ten vůl je váš. Ani adoptivně. Zřejmě zapomínáte, že je v mém obývacím pokoji a žere moje květiny. A vy zase zřejmě zapomínáte, že vaše kuchařka trpí neuralgií. A váš křik ji probudí. Lidé v našem postavení by se měli řídit především ohledem na svoje blížní. Vy jste se zblásnil, vy jste se zblásnil. Podívejte se na toho vola. Právě dožvíkal květiny ve vázách. Obálku knihy Izrael Kališ. Teď se tváří, jako by v mém obývacím pokoji už neměl stání. To by byla chyba. Dejte mu prosím pár chumáčků psího vína, aby mi to dobré zvíře nepřestalo stát modelem. Přesně podle přísloví, lepší bejlí ke snídaní, než mít doma vola v stání. Tam, kde záští, lásce brání. Zdá se, že máme všechny ingredience toho přísloví hezky po ruce. Ne, ne, skočím do veřejné knihovny a řeknu, aby zatelefonovali pro policii. Ale už to nebylo zapotřebí, pane řediteli. Protože jen jsem udělala první krok, pohnul se i vůl. Musím říci, že velice opatrně vyšel z mého obývacího pokoje. Ještě chvíli se zpytavou vážností díval na Ashleyho a pak se těžce, ale rychle vyhrnul ze zahrady. A co mistr Ashley? Ten následoval jeho příkladu a v zápětí se vyhrnul taky. Za pár dní na to jsem od něj dostala nový výtisk Izraela Kališe s osobním věnováním a pár krásně kvetoucích chryzantem mademoiselle Louise Bichotové. Ta, co jste mi řekla, je skutečně velice pozoruhodné, madame Pinksfordová, ale obávám se, že sir Benjamin právě dokončuje svou přednášku. Na téma tajemný zdroj inspirace ve vrcholném díle Teofila Ashleyho. Tak tam vtrhněte a řekněte pravdu, pane řediteli. Já vám otevřu dveře. Pozoruhodný obraz. Vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně se stal senzačním úspěchem na příštím pařížském salonu. A když pak byl vystaven v Mnichově, zakoupila jej bavorská vláda přes ohnivé licitování tří firem s masovými výtažky. No tak do toho, pane řediteli. Pane řediteli, můžete nám konečně vysvětlit, co si ta dáma přeje? Ano, ano. Dámy a pánové, dovolte, abych vám představil vysoce váženou sousedku mistra Teofila Ashleyho. Dámu, která měla a má tu vzácnou možnost pozorovat umělce při práci, působit na něj, inspirovat ho. Dámy a pánové, křehká, dlouholetá inspirace umělcova, paní Adéla Pinksfordová. Jak říkají Francouzi, cherchez la femme, že? Cože to říkají Francouzi? Jako vždy jste uhodil hřebíček přímo na hlavičku, sir Benjamine. Cože? Já přece... Na důkaz něžnosti vztahu mezi paní Pinksfordovou a Teofilem Ashleym nám paní Adéla přinesla výtisk Izraela Kališe s osobním věnováním umělce. O těch nádherných chryzantémách raději taktně pomlčíme, víte, paní Adélo. Jistě však svolíte, aby alespoň Izrael Kališ koloval mezi hosty naší vernisáže. Promiňte se, Benjamine, vás teď poprosím o závěrečné slovo. Dámy a pánové, vážená paní Adélo Pinksfordová, svou přednášku na téma tajemný zdroj inspirace ve vrcholném díle Teofila Ashleyho tedy končím shrnutím faktů. Pozoruhodný obraz Vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně se stal senzačním úspěchem na minulém pařížském salonu a když pak byl vystaven v Mnichově, zakoupila jej bavorská vláda přes ohnivé licitování tří firem s masovými výtažky. Od té chvíle má Ashley zaručen trvalý úspěch a Královská akademie mu na svých stěnách vyhrazuje význačné místo pro veliké plátno nazvané Magoti bez ocasí, demolující budoár.
zimujících hnědek. A co vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně? Klid, prosím. Klid, prosím. Promiňte, sir Benjamin. V náležitém pořadí pak tedy následují obrazy s typicky inspirovanými Ashleyovskými názvy, kde ovádi neštípají, stinný stánek stáda a mlčení v zemi mléka. O přesnosti Teofilovy inspirované tvorby na publikum svědčí i fakt, že jeho dva pokusy vymknout se z vlastní tradice jasně ztroskotaly. Hrdličky vyplašené Krahujcem i vlci v římské kampani se mu vrátili do ateliéru s cejchem ohavného kacířství a Ashley se musí znovu drápat na výsluní přízně obecenstva. Daří se mu to obrazem nesoucím název Stinné zákoutí, kde dojnice sní své sny. Povídám, a co vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně? Promiňte, sir Benjamine, hned zjednám pořádek, madam. Buďte tak laskava, i na vola dojde. Skvělé, stinné zákoutí, kde dojnice sní své sny, je však jen před obrazem vrcholného Ashleyho díla, totiž vola v obývacím pokoji na sklonku jeseně. No vidíte, madam, už je to tady. Vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně. Jak už sám název obrazu napovídá, předpovídá dílo moment zvratu v Ashleyho kariéře. Je to dílo inspirované zralým duchem umělce, mužnými tahy jeho štětce. Dílo, na které se můžeme dívat hodiny a stále znovu si klást otázku. Jak, kdy, z jakého popudu dostal mistr Teofil Ashley ten božský nápad namalovat vola, cítícího se jako doma v obývacím pokoji? Odkud se vzala ta tajemná inspirace, která přenesla Teofila, doprovázeného jeho typickými voly z exteriéru do interiéru? Já vám to řeknu. Já vám tu vaši tajemnou inspiraci pěkně natrhnu. Madam, následujte mne, prosím, do mé pracovny. Dostanete silnou kávu, uklidníte se. Teď už se uklidňovat nemusím. Přesto, prosím, pojďme aspoň stranou. Sir Benjamin ještě neskončil. No právě, vždyť vykládá úplné nesmysly. Madam, nevím sice, kdo jste vy, ale vím dobře, jak váženým teoretikem umění je sir Benjamin. To je mi úplně jedno. Já jsem Pinsfordová. Adéla Pinsfordová. Teď se mi těší, madam. Mohu pokračovat, pane řediteli. Přesto, prosím, pojďme aspoň stranou. Sir Benjamin ještě neskončil. No právě, vždyť vykládá úplné nesmysly. Madam, nevím sice, kdo jste vy, ale vím dobře, jak váženým teoretikem umění je sir Benjamin. To je mi úplně jedno. Já jsem Pinsfordová. Adéla Pinsfordová. Teď se mi těší, madam. Mohu pokračovat, pane řediteli. Prosím, prosím, sir Benjamin. Díky. Položme si znovu základní otázku. Odkud se vzala ta tajemná inspirace, která přenesla Teofila Ashleyho, doprovázeného jeho typickými voly z pochopitelných exteriérů do vysoce inspirovaných interiérů? Tuto krásnou záhadu nikdo neodhalí. Vždyť povídám, že to žádná záhada není. Madam Pinsfordová, neníčte mne. Pojďte aspoň za dveře. Pane řediteli. Nic, jako by se nic nestalo, sir Benjamine. Nedejte se vyrušovat, prosím. Díky. Madam Pinsfordová, ano? Dovolte, abych vás upozornil, že vaše chování je víc než trapné. Moje chování, že je trapné? Já se zalknu. Benjamina Grosbyho z trapnosti neobviníte, že ne? To ne. Ale když se poctivá Ashleyho sousedka snaží objasnit největší omyl v dějinách umění, tak ji vyvedete za dveře. Och, já jsem nevěděl, že jste sousedkou mistra Ashleyho. Bodeť. A teď poslouchejte. Jednoho krásného odpoledne na sklonku jeseně, právě když Ashley dokončoval studii lučního kvíti, jsem byla nucena vtrhnout k němu do ateliéru. Pane Ashley,
Na mé zahradě je vůl. Vůl? Jaký vůl? Jak to mám já vědět? Vůl obecný, neboli zahradní, jak se říká v botanice. To zahradní mi na něm právě vadí. Dala jsem si zahradu zrovna na zimu do pořádku. A takový vůl ji nijak neprospěje, když se tam promenuje. Kromě toho mi zrovna začínají kvést chryzantémy. Jak se vám dostal vůl na zahradu? Nejspíš vrátky. Zeď přece přelest nemohl a pochybuju, že ho tam někdo schodil z aeroplánu jako reklamu na hovězí bujon. V tomhle okamžiku mě nezajímá, jak se dostal dovnitř, ale jak ho dostat ven. To nechce jít? Kdyby k tomu projevil ochotu, nemusela jsem chodit za vámi. Jsem prakticky sama doma. Služka má dnes volno a kuchařka leží s neuralgickým záchvatem. Jestli jsem se ve škole nebo později v životě někdy učila... Namaluje úspěšný a přijatelný obraz Scottu, malebně podřimujícího pod rozložitými ořechy, pokračuje neomylně v započaté cestě. Po jeho poledním míru, studii dvou hnědek pod rozložitým ořechem, přichází polední útočiště, studie rozložitého ořechu nad dvěma hnědkami. V náležitém pořadí pak následují obrazy, kde ovádí neštípají, stinný stánek stáda a mlčení v zemi mléka. Studie to rozložitých ořechů a podřimujících hnědek. A co vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně? Klid, prosím. Klid, prosím. Promiňte, sir Benjamin. V náležitém pořadí pak tedy následují obrazy s typicky inspirovanými Ashleyovskými názvy, kde ovádí neštípají, stinný stánek stáda a mlčení v zemi mléka. O přesnosti Teofilovi inspirované tvorby na publikum svědčí i fakt, že jeho dva pokusy vymknout se z vlastní tradice jasně ztroskotaly. Hrdličky vyplašené Krahujcem i vlci v římské kampani se mu vrátili do ateliéru s cejchem ohavného kacířství a Ashley se musí znovu drápat na výsluní přízně obecenstva. Daří se mu to obrazem nesoucím název Stinné zákoutí, kde dojnice sní své sny. Povídám, a co vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně? Promiňte, sir Benjamine, hned zjednám pořádek, madam. Buďte tak laskava, i na vola dojde. Skvělé, stinné zákoutí, kde dojnice sní své sny, je však jen před obrazem vrcholného Ashleyho díla, totiž vola v obývacím pokoji na sklonku jeseně. No vidíte, madam, už je to tady. Vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně. Jak už sám název obrazu napovídá, předpovídá dílo moment zvratu v Ashleyho kariéře. Je to dílo inspirované zralým duchem umělce, mužnými tahy jeho štětce, dílo, na které se můžeme dívat hodiny a stále znovu si klást otázku. Jak, kdy, z jakého popudu dostal mistr Teofil Ashley ten božský nápad namalovat vola, cítícího se jako doma v obývacím pokoji? Odkud se vzala ta tajemná inspirace, která přenesla Teofila, doprovázeného jeho typickými voly? A jak dostat velkého vola z malé zahrady, vykouřilo se mi to momentálně z hlavy. Napadlo mě jenom, že jste můj nejbližší soused a malíř dobytka. Takže se asi víceméně vyznáte ve svých modelech a snad mi nějak pomůžete. Ale ano, třeba jsem se mýlila. Dojné krávy maluju, to ano, ale nemůžu tvrdit, že mám nějaké zkušenosti s honěním zatoulaných volů. Viděl jsem to samozřejmě v biografu, ale tam na to mají vždycky koně a spoustu jiných pomůcek. A stejně nevíme, kolik toho v těch filmech ošvindlují. Madam Pinksfordová, sir Benjamin. Nechte mě domluvit, pane řediteli. Popadla jsem Ashleyho a zavedla ho do své zahrady. Je to normálně velká zahrada, ale byla malá ve srovnání s volem.
Obrovským strakatým dobytčetem s hnědočervenou hlavou a hřbetem, se špinavě bílými boky a zadkem, s hůňatýma ušima a s velkýma očima podlitýma krví. Rostomilým jalůvkám, které byl Ashley zvyklý malovat, se podobal asi tak jako náčelník kurdského kočovného kmene gejšám z japonské čajovny. Ashley se na něj nekonečně dlouho díval a pak duchaplně poznamenal. Žere chryzantému. Vy ale máte postřeh, nic vám neujde. Ve skutečnosti má právě těch chryzantém v hubě 6. Myslíte? Myslíte tedy, že bych měl něco udělat, vidíte? Ano. Dobrá. 3 Až se mi někdy zatoulají do zahrady nějaké slepice, pošlu si určitě pro vás, abyste mi je zaplašil. Kšcáte nádherně. Prosím. Kšcáte. Ale nezahnal byste zatím radši toho vola. Teď se právě pustil do mademoiselle Louise Bichotové. Když jste mě tak upřímně informovala, o jakou jde chryzantému, klidně vám prozradím, že ten vůl je yorkshireský. Nezbylo než takhle zařvat, pane řediteli. Neříkejte, paní Pinksford. Konečně ten nemožný Ashley zvedl tyčku od popínavého hrachu a dost rozhodně jí mrštil po zvířeti. Zasáhl je do strakatého boku. Proces proměny mých nádherných chryzantém mademoiselle Louise Bichotové v mletý květinový salát na dlouhou chvíli ustal a vůl se tázavě a soustředěně zahleděl na vrhače tyčky. Ashley se osmělil a zaútočil další tyčkou. A víte, co se stalo potom, pane řediteli? To opravdu netuším, madame Pinksfordová. Za letních polední se krávy brodí až po kolena vysokou luční trávou ve stínu ořechů a slunce grošuje jejich uhlazenou nahnědlou srst světelnými skvrnami. Až posud se tedy inspirace zdá zjevnou a Theophil Ashley maluje svůj první slavný obraz. Rozkošný portrét dvou poklidných dojnic na pozadí rozložitého ořechu, luční trávy a pronikajících slunečních paprsků. Královská akademie tento obraz ihned vystavuje na své nejbližší letní výstavě. Královská akademie, jak všichni dobře víme, vede své dítky ke spořádaným a metodickým návykům. Jakmile Ashley jednou namaluje úspěšný a přijatelný obraz skotu, malebně podřimujícího pod rozložitými ořechy, pokračuje neomylně v započaté cestě. Po jeho poledním míru, studii dvou hnědek pod rozložitým ořechem, přichází polední útočiště, studie rozložitého ořechu nad dvěma hnědkami. V náležitém pořadí pak následují obrazy, kde ovádí neštípají, stinný stánek stáda a mlčení v zemi mléka. Studie to rozložitých ořechů a podřimujících hnědek. A co vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně? Klid, prosím. Klid, prosím. Promiňte, sir Benjamin. V náležitém pořadí pak tedy následují obrazy s typicky inspirovanými Ashleyovskými názvy, kde ovádí neštípají, stinný stánek stáda a mlčení v zemi mléka. O přesnosti Theophilovy inspirované tvorby na publikum svědčí i fakt, že jeho dva pokusy vymknout se z vlastní tradice jasně ztroskotaly. Hrdličky vyplašené krahujcem i vlci v římské kampani se mu vrátili do ateliéru s cejchem ohavného kacířství a Ashley se musí znovu drápat na výsluní přízně obecenstva. Daří se mu to obrazem nesoucím název Stinné zákoutí, kde dojnice sní své sny. Povídám, a co vůl v obývacím pokoji na sklonku jeseně? Promiňte, sir Benjamine, hned zjednám pořádek. Madam, buďte tak laskava, i na vola dojde. Skvělé, stinné zákoutí,
kde dojnice sní své sny, je však jen před obrazem vrcholného